Kershaw Light Year, světelný rok, patří do řady Starter a je to kompaktní EDCčko, tady by se dalo dokonce mluvit o Ultra EDC. Když ta rukojeď, vzhledem k tomu, že má kostru Lion Rockovou, tak je taková trošku tlustší, ale určitě nositelná. Hodně bodavá čepel. Už jsme tady měli Parsec, tak tady máme další kosmickou jednotku, teďka světelný rok. Si do toho v Kershaw obuli. Já teď sleduju teorii velkého třesku, takže jsem fyzikálně připovzdělán takovou populární formou. Opět sleduju teorii velkého třesku, už asi po třetí. To se nehrá. Jeden z těch menších. Ten zeštíhlení připomíná spíš nějakého rejska.